Warte. Ne, prosím, nechtěla bych to tady. Prosím, tyhle ty lidi, jak jsou maličky, ne? Ty mravené sice. To je prstky, jak jsou maličky. No to je blázen. Teď ho ani nevidíš, jak ty jo. Teď já hvězdy. Já vím, že to je krásný pohled, ale já fakt jenom žiju. Až tak krásný pohled. Ano. Hej, tam byl most. Vidíš to? Vidíte to? Jo, já ho znám. Je to skoro jak v tom. Ale to je nějaký údržbou. Nebo můžeš normálně přes... Já myslím, že se přes něj vězdu. A ta lanovka vypadá líp, která se zdovka. Jo. A máš to s kontaktem už, no. Jo. Myslím, že to je docela dobrý, jako. Jsi šla má jelo do plného koncert, tak až dva. Počkej, kolik chtěli tenkrát na tom, jak jsme byli ve Špindlu, tam jak byla hrozná chumelenice, jak jsme se otočili a to jeli. Taky, chtěli asi 11, litr, ne? 11. No. Medvědí? No a ta prvná. Ty krás, to jsou panorama tam. Ty mi to vyfotíš, veď? Možná já se na to pak podívat. Mm-hmm.
Šeracko. Můžem, kdy mohu to vidět. Když na oběd. A půjdem do té bez celé důvodu. Co už ty? To je vana, ne? To ty uši. Co je něco jiného než u nás? Co? Zalej uši. Co? Prudky ty kousala? Myslíš, že přitáhlo, když robil? Panika prostě, že mi zničila úplně jako schýzu. Můžu podívat. Prostě úplně tyto tisky úplně vyhodně úplně. Dobře, když vezmeš už jak to matadlo, ty vole. Tohle je dobrá stezka. Jdeme ještě dlouho? Ještě pokud pojedeme určitě, no. Čtvrtka kopce. Čtvrtka teprve? Právě. Fakt jo? A ty už nevidíš, jak třeba ten Láďa, ten by to taky nedal, lánovku, ani za toho. Co mu na to říkala, no, že on nemůže ani na lánovku, jako. Vlastně jo, on jezdí na kotvě. No. Mě trošku zalilo v uši. Ty to by si dal nahoru, jeď kotvě. Vlastně jo. Ano, je to taky to. Ale říkám si, že tady tam milion lidí jiných, tak to musím přeci. No a nahoře už je mlíko, tyjo, tam už není nic vidět. Jako mrzí mi, že si ten pohled nevidět. Tak ale jsem ještě horší než to bylo. Tak jsem se prošla. Ten byl hotový klíče.
tohle to je jedno. Já to bych koukal jak blázen. No koukal by, no. Elektrika. Prosím, přestaň. Jo, to je nějaký druhý. No, ty vole. Ne, prosím, ne. Co? Bylo mi to sice dělat. Dělat víc. Je všechno pohodě. Jo, jasně. Jsem si měla vzít brnění. Jedeme? Jedeme asi tak před kilometrů za hodinu. Já se úplně nové stace na pivo. Bože. Pivo, jsem to zlezla, kurva. Bych někdo z hodky posadil na komín. Já jsem to vždycky říkal, že to by bylo normálně větší snad, který je někdo jméno. Říkal jsi, že budeš zpívat, ne? Já to tě zpívám jenom já. Já si myslím, že to tady zpustilovat. Zajodluj. Třeba budeme mít štěstí a narazíme na Epiho. Jo, to by mě zajímal ten týpek v písi. Který se rozeká. No, s níže tohle. Prkl takhle. Brz. Máš plochanové. Hej, to je na psychová. Jsou tady ty spodní. Mezi ten kudanou jsou jenom červené. No, mezi to horší k tomu to dělat. Budu jezdit. To nejjednodušší. Hele, finišujeme. Já jsem. Ale to musím jenom přechodná stanice. Takže ještě jeden dál. Ještě jdeme dál? Musím dělat. Zastaví se to? Jednou jo. Ty krále, já to nevím. Ale zbytnul kabel, to bude. No. Ty vole, já tohle zvládnu. Hej. Jakože... Pojedeš pět po bylo. Hele, oni vystupujou. Jo. My jsme to vystoupili. My jsme vystoupili. Já si to zastavím. Já jsem se na chvíličku zastavit. Já se úplně toho tady všechno. Já jsem se tam nečekám. Takže já takhle musím, no? Takže já takhle musím, no?